Třetí část dnešního výkladu. Skončili jsme u PDFka pro tisk s vazbou V1, jak vidíte tady. Já jsem si mezi tím vzal k ruce PDFko, který by tady tomu charakteru přibližně odpovídalo. Jedná se teda o to, že v momentě, kdy navrhujeme, že naše vazba bude sešitová vazba V1, tak my nepotřebujeme, aby PDFko vypadalo tak, že bude nějaká takováhle obálka a k tomu druhé PDF vnitřku, ale PDF může být jen jedno pro obálku a pro vnitřek dohromady a vypadá nějakým takovýmhle způsobem. Je tam vlastně začátek od, dá se říct, úplného vnějšku obálky, takže titulní strana obálky. Teďka vidíte, že máme tady k ruce nějaký oběžník, nějaký prostě periodikum, městy se Čechtice, to je teďka vedlejší, ale prostě je to ten typ, o kterém bychom mluvili, jak budou asi tak přibližně vypadat data v momentě, kdy máte vazbu V1. Takže vlastně PDF mám jedno dohromady a prostě začíná to titulní stranou obálky, za ní je další strana obálky a pak pokračuje vnitřek, máme vnitřek, no a jestli se to někdy doskroluje na ten konec, teďka, tak máme vlastně předposlední stranu obálky a na úplném konci toho PDFka poslední stranu obálky. Tohleto je zvlášť vhodné v případě, kdy ta obálka nemá jiný materiál. To znamená, tiskne se to všecko najednou v jedné mašině v jeden čas, jedním průchodem, všecko je to stejný, vlastně ta obálka jakoby není vůbec nějak rozlišená. Jo, když se semka podíváte, tak ty noviny jsou koncipované tak, že oni vlastně nemají úplně odlišenou obálku od toho vnitřku. Je to evidentní, už na první straně začíná spousta textu, že jo, není tam prostě nějaká obálka, která by byla vyloženě grafická s obrázkem a tak dále. Takže v takovéhle tiskovině, kterou teď vidíme, tak to je úplně na snadě, že to prostě bude vypadat tímhle způsobem. Proč tady říkám, že je tohleto asi tiskový PDF, ale vidíte, že tady není žádná spadávka, žádný řezací značky, nic takového. Je to z toho důvodu, že tady v tomhle případě vím, že klient to tiskne na obyčejný, relativně kancelářský tiskárně a žádnou spadávku tam prostě nemá. Jo? Ten tisk je bez spadávky, čili proto to tady není. Vy v naprostý většině případů spadávku mít budete, jo? Takže teďka úplně neberte za slovo, že jsem tady ukázal PDF, který je bez spadávky. Ukazuju to proto, aby byla vidět ta koncepce toho, jak vypadá PDF pro sešitovou vazbu V1, že tam není vlastně rozdělená obálka a vnitřek, ale může to být tímhle způsobem spolu v jednom výsledném PDFku. Pokud to není nějak úplně zřejmý, jestli budete tisknout z PDF, který vypadá takhle, tak se o tom poraďte s tiskárnou, kam to chcete dát. Dost to záleží na tom, jaký materiál chcete na obálce a jaký materiál chcete uvnitř. Některý stroje umí to, že když ta obálka může mít jiný materiál než vnitřek a není moc tvrdý ten materiál na tu obálku, tak to jde vytisknout taky na jeden průchod, čili to PDF by mohlo vypadat taky tímto způsobem. Ale setkáte se zase s jinou situací, že kdybyste chtěli třeba, že obálka bude 350 gramů a vnitřek bude 80, tak to už si myslím, že moc nenajdete tiskárnu se strojem, která by to chtěla dělat na jeden zátah, jeden prostě tisk najednou. Tam bych řekl, že to už by bylo celkem technicky obtížný nebo nemožný. Takže je možný, že vám řeknou, že to budete muset připravit na tu obálku a vnitřek zvlášť. Jo? Tím, že by to bylo na dva velmi odlišný materiály. Ale pokud ta obálka bude třeba
já nevím, 150 gramáž a vnitřek bude 80 gramáž, tak je docela dost dobře možný, že vám řeknou, že to jde tisknout najednou, naraz, že prostě to technicky lze a v tom případě to PDF pro tisk může vypadat nějakým takovýmhle způsobem, že nemusí být oddělené PDF pro obálku a PDF pro vnitřek. Vrátíme se k tomu zadání. Já vám tady píšu, že pokud navrhujete vazbu V1, tiskové PDF může být jenom jedno pro vnitřek i obálku dohromady a bez hřbítku. Což je to, co jsme teď popsali. Není to nutný, takže vy, i když byste měli V1, tak samozřejmě můžete ten tisk mít rozdělený na 2 PDFka, ale zároveň, aby jsme se co nejvíc přiblížili realitě, tak pokud budete mít tu situaci, že vám to tiskárna vytiskne z jednoho PDF na TV1, tak mi taky stačí, abyste posílali jedno PDF sem. Jo, já nechci, abyste vytvářeli vlastně něco navíc, co ve skutečnosti ani nepoužijete. To jako není účelem tady této práce. No, poslední bod, který možná taky ještě nemusel být úplně jasný tady z těch výstupů, je náhledové PDF, náhledový PDF úplného kompletu dohromady. Vy, když jste dělali třeba knížku, která teda vypadá tím způsobem, nikoli takhle, ale takhle, že má nějaký oddělený tisk obálky a potom oddělený tisk vnitřku. Já si vezmu hnedka k ruce ten vnitřek, ať to vidí. No, já jsem ho mezi tím zavřel, takže opravdu si ho musím znova otevřít. Tadyhle. Tak, vnitřek tady toho, do čeho teď koukáme, vypadá tímto způsobem. Nějakých 120 stran takovýhleho textu. No, tak vidíte, že ty PDFka jsou poměrně jako odlišný a já, když budu chtít, aby si někdo, kdo třeba nebude mít v ruce tu tištěnou verzi, to mohl taky prohlídnout, tak asi nebude úplně moc dobře vypadat, když bych takovému člověku posílal tadyhle takhle zpracované PDF obálky a vedle toho takovýhle PDF tisku vnitřku. Jo, to asi si z toho prostě ten člověk moc mít nebude, když by si to měl prohlížet tímhle způsobem. Mnohem výhodnější a je to tak vlastně, dělává se to, i když máme takovouhle tiskovinu a chceme ji umístit na web ke stahování, to znamená, chceme ji zpřístupnit i lidem, kteří ji nebudou mít v ruce na papíře, ale chceme prostě mít nějakou dobrou formu v PDFku, která bude přístupná elektronicky z webu, tak my potřebujeme vlastně těm lidem dát do ruky jedno PDFko, ne prostě takovýhle nějaký zmatek. A to jedno PDFko vidíte tady. To jedno PDFko, který já třeba v tomhletom případě tady toho časopisu posílám k umístění na web. To znamená pro lidi, kteří ten časopis nečtou na papíře, ale koukají se na něj někde, tady to, co já vím, kde na počítači, na tabletu, něco takového. Tak PDF pro tyto účely, a to je právě ten třetí bod, to třetí PDF, který od vás taky chci, vypadá tímhle způsobem. Je tam vlastně začátek obálky, druhá strana obálky, následuje vnitřek, pokračuje vnitřek, je tam vlastně celý obsah toho vnitřku. Možná si teď taky všímáte, že tiskový PDF vnitřku se měl černobílý, protože zákazník tiskne černě, ale na web nic nebrání tomu, abych tam měl barevné obrázky, že jo? Takže webový PDF já exportuju určitě barevně, což je taky ten důvod, proč mám oddělený PDF pro web a PDF pro tisk. A tak dále, prostě celý ten obsah toho vnitřku, tady je to 120 stran, takže se tím proskrolujeme.
Tak, no a končí to, tadyhle je konec posledního článku, nějaká tyráž vzadu, vy taky budete mít vzadu technickou tyráž, to bude vypadat v podstatě asi docela podobným způsobem, jako vidíte teďka. No a předposlední strana obálky, kterou už jste viděli, jak vypadá na tiskovém PDFku, a poslední strana obálky. Takže to, co se myslí tady tím povídáním náhledové PDF celé knihy v jednom PDF, tak to je právě tohleto PDF, který jste viděli teďka.